Tým Cambium Project se specializuje na poradenství, návrh a realizaci moderních nízkoenergetických dřevostaveb a dřevěných konstrukcí. Jedním z našich autorských projektů je OpenBook. OpenBook, systém 3D modulů, vyniká unikátním designem pootevřené knihy. Prostor, který vybízí k originálnímu využití, může být zajímavým prosluněným ateliérem, který je zároveň reprezentativním prostorem pro vystavování výrobků, nebo kavárna s terasou, showroom, půjčovna sportovních potřeb či rekreace s impozantním výhledem. Díky možnosti modulového řazení se OpenBook přizpůsobí konkrétním potřebám vašeho podnikání. Mezi výhody OpenBooku patří reprezentativní design, univerzální využití vnitřního prostoru, rychlost montáže a demontáže, založení, které neznehodnocuje pozemek, možnost koupě nebo pronájmu, montáž po celý rok. Více informací najdete na www.cambium-projects.com/openbook.